Tento závěsný sušák je praktický, pevný a ideální k sušení prádla v koupelně nebo například na balkóně a vyznačuje se velmi vysokou kvalitou. Proto se na něj poskytuje 5letá záruka. Ramena jsou snadno nastavitelná, takže sušák může být dokonale vodorovně zavěšen ze všech dveří, zábradlí a stěn o tloušce až 11 cm. Je vybaven chytrým uzamykacím systémem, který si zapamatuje poslední nastavení, čímž se zajistí, že příště, když budete chtít sušák použít, jej můžete okamžitě zavěsit zpět. Tento sušák je vhodný k sušení menšího množství prádla a k sušení jemného prádla, které raději nechcete sušit v sušičce. Bez ohledu na to, jak kompaktní sušák je, získáte 4,5 metrů čtverečních prostoru k sušení a na sušák se vejde celková náplň prádla 7,5 kg. Další výhoda. Sekce ramen, která přichází do styku se dveřmi, zábradlím nebo stěnou, je pokryta ochranným materiálem, aby se předešlo poškození. A nakonec, sušák lze jednoduše složit a můžete ho rychle uskladnit.